Dobrze. Ahoj, čusí, vítám vás u dalšího videa. A víte, co bude dnešní video. Tak jo, řeknu vám to. Dnešní video bude na backflip. Backflip je takzvaný salto po zádu. Obyčejný, dneska nebude žádný leambeko, dvě beka za sebou, žádný takový rondát s bekem, nic takového. Bude vlastně obyčejný takovýhle beko. Jo? Abyste si nemysleli, že umím jenom tohle beko, tak vám dám další věci s bekem. Třeba rondát s bekem, to je tohle. Pak dvě leambeka za sebou. A nebo ještě si dáme leambeko prostě. Třeba si dáme dvě leambeka za sebou. Teď. Koukejte. Jo. Teď si ukážeme třeba. Jo. Teď si ukážeme takový můj side flip. Můj to obyčejné, ale můj side flip. Když si ho to zkoukujeme. Může vypadat obyčejně. Tak, ukážeme si A-Rail. Znamená, A-Rail je hvězda bez rukou. Nebo takovýho A-Rail. Nebo hvězdu bez rukou. Jen tohle. Jo. Prostě, teď si ukážeme. Zvedla. To je takový salto z jedný sešky, nebo takže tohle. Teď si ukážeme front flip 180, takový můj. Front flip 180. To je můj, teď si ukážeme. Backflip 180, můj takový. No, to je takový můj, já ho vždycky se točím. Nevím, co ještě. Je třeba z beko z místa, třeba z leám beko z místa. Beko z místa. Teď třeme po zádu z místa. Jo. Jo, to je asi všechno, ještě dávám dvě sajda za sebou. Ale to můžeme někdy dvě fronty za sebou. Ani nevím, co jsem vám ještě neukázal. Tak, vrátíme se k tomu. Tak. Beko je takovej nejlepší trik. Nejtěžší je front flip. To je tohle. To je front flip. To je nejtěžší. Ale nejlehčí je beko. To je tohle obyčejné. To se dneska chceme naučit. Ale to beko je pro někoho nejtěžší, protože nemají odvahu tam švihnout do toho zádu, aby udělali tohle. Nemají odvahu. Oni dávají na zemi. Jo, takže teď si ukážeme, jak na backflip. Takže první se musíte naučit obyčejný kotoul zad ve stole, ze zabalením, abyste se dostali na nohy, to je to. Jo? Takhle, nějak.
czterokrotnika. Drugi krok jest zadrzeć przez duży kruk, kolejko to zadrzeć ze świeżynkiem u zadu. To jest tohle, abyście widzieli blíž, to je tohle. Tak, ještě vám to ukážu z dálky. Všechno. Tak si zkoušejte ještě tohle třeba. Až budete u mě beko, tak si můžete zkoušet dynamiku na další triky, třeba tohle. To výhle a beko a skáč na koleno. Tak. Jo? Jak chcete, tak. Teda vrátíme se k beku, skok na záda. Urychlíme to trošku. A na nohy. Tak, spojíte kotrmelec bekem. Teda kot na záda a takový bekozy zad. Klidně to dělíte do strany. Je to kluk. Tak. Vlastně, teď už můžete pomalu zkoušet makáko, takovej jiný makáko, makák, takový dlouho makáka. Můžete i třeba spát i z výskoku. Když se naučíte přemet po zádu, tak je dobrá ptůcka. Jo a zapomněl jsem vám říct na začátku jednu věc, přetazdím trikem se rozcvičte. Abyste nedopadli, že uděláte den pro vás a roztrhnete si koule, jo? Dáme to být tak. Zkoušejte takovýhle peko nějaký do strany. Takhle do strany. Tím vlastně naberete odvahu. Když budete takhle prostě do strany, tak já už to ani neumíte, jo? Tak se berete odvahu. Rozkákejte se, zaberte odvahu ten švih. Ještě si teda můžete zkoušet to zabalení. Nechcete dělat lambeku, takže si zkoušejte tohle. Třeba. To je švih a zabalení. Když tak se vám stalo, že se těma kolena bouchnete do brady, tak se balte na široko, abyste se tam nemohli být. Vám ukážu beko ze široka. Vám to ukážu takhle. Jo. Takže si můžete zkoušet na široko. Tak máte vyřešeno, seberte odvahu a zkoušte beko. Dáte takhle. Vůbec se nevadí, dáte na nohy. Takže to bude asi všechno k beku. Takže děkuju za sledování. Určitě dejte takových 100 lajků. Třeba se dělám si srandu, kolik chcete. Prostě. Třeba si můžete jeden like. Prostě like, odběr. Jestli se vám líbí, odebírejte mě. A takže u dalšího videa čus!